Proč si dělají lidi život složitějším? Protože si ve skutečnosti chtějí udělat život o trochu jednodušším. A pokud si vy chcete udělat život trochu jednodušší, tak byste mohli začít tím, že si je uděláte trochu složitější. Tohle nebude filozofické zamyšlení o smyslu života nebo o tom, jak být šťastnější. Tohle povede k tomu, že bych vám rád dneska řekl, jak můžete, pokud jste podnikatelé, ředitelé, manažeři, obchodníci nebo marketáci, získat víc zákazníků, levněji, jednodušeji, tím, že si uděláte trochu složitější práci. A abych si udělal oslí můstek k tomu, k čemu se dostaneme. A bude to chvilku trvat. To znamená, pokud se to chcete dozvědět, tak si musíte udělat svůj život o trochu složitější i teď. A věnovat aspoň 5-10 minut pozornosti. Nebo je druhá varianta, že si uděláte život trošku jednodušší. Přeskočíte na video, který bude méně náročný než tohle. A dlouhodobě si možná uděláte váš život složitější. Abych se dostal už k meritu věci, tak pomáhá příběh a pomáhá nějaká analogie. A většina z nás ví, jak je složitý schodit přebytečný kilo po koroně nebo po nějakém večírku či po období, kdy máte nezřízenou životosprávu. Ale ve skutečnosti není to složitý akademicky, že jo? Všichni víme, že když budu jíst méně kalorií, než vydám, tak bych správně měl hubnout, pokud nebudu porušovat zákony termodynamiky. A vynechme z toho lidi, kteří mají zdravotní problémy. Bavíme se o zdravých lidech. A ti všichni vědí, jak zhubnout. Víme to velmi dobře. Prakticky stačí méně jíst, jíst zdravěji, to znamená jídla, které mají méně kalorií, méně tuků, zařadit nějaký pohyb. A výsledky se dostaví. Ideálně, pokud člověk definitivně změní svou životosprávu dlouhodobě nebo navždy. Každopádně ta změna, aby byla udržitelná, tak trvá celkem dlouho. Pokud budete rozumně hubnout, tak ztratíte možná půl deka, jedno deko vaší váhy, vašeho tělesného tuku denně. A tohle výhledově znamená, že než se člověk dostane na nějakou svoji metu, kam by chtěl zhubnout, může to trvat klidně 3 měsíce, 5 měsíců. To se nám jako lidem nelíbí. My bychom raději výsledky hned. Proto věříme různým zázračným pilulkám, různým zázračným koktejlům, který budeme pít a zhubneme, nebo zázračným dietám, který budeme jíst, nebudeme mít hlad a zhubneme. A tohle se podobá i tomu, jak lidi přemýšlí o marketingu a o reklamě. Protože existují zkratky, existují velmi rychlé cesty, aspoň podle našeho uvážení, a je to naše domněnka, jak můžeme přilákat k nám nový zákazníky, rozplatit je a my začneme prosperovat. Jenomže ono to tak jednoduchý není. Já vám ještě na začátek, protože se budeme bavit o marketingu, řeknu takový příměr, který se dost podobá. A to je svádění. Uvažujme o marketingu jako o svádění opačného pohlaví, nebo stejného pohlaví, to je na vaší preferenci. Vy si totiž vašeho zákazníka ve finále svést chcete. Nechcete ho nebo jí svést nějakému velkému závazku, jako je třeba, aby si vás vzali, ale chcete ho nebo jí svést k tomu, aby si od vás koupili. A pojďme si představit, že přijdete v parku za úplně neznámou ženou a představíte si ji. Respektive ta žena není úplně neznámá pro vás. Vám se líbí, možná jste si o ní i něco zjišťovali, nicméně ona vůbec nezná vás. Ona vás dneska vidí po prvý životě. A vy za ní přistoupíte a řeknete: ahoj, já se jmenuji Honza, vystudoval jsem střední školu a momentálně se věnuju marketingu. Moc se mi líbíš a chtěl bych si tě vzít. Vezmeš si mě? A s největší pravděpodobností, která hraničí skoro ze 100%, vám ta žena řekne ne, nebo vám dá facku, anebo udělá ještě něco horšího. Zní to směšně, že jo? Ten důvod, proč to zní směšně, je, protože ono to je směšný. A prakticky tohle nikdy nemůže fungovat. Takhle svádění neprobíhá. Nicméně přesto, že to zní směšně, tak přesně takhle to vy, anebo minimálně většina podnikatelů a marketérů
dělá ve světě online reklamy. A nejenom online reklamy. Tohle svádění typu já přicházím, já se jmenuju, já jsem a tadyhle je závazek, nabídka k závazku. To je analogie k tomu, jak se dělá klasická reklama na internetu. Já udělám nějakou reklamu, teď je jedno, jestli je na Facebooku nebo na Google, a z té reklamy pozvu návštěvníka na moje webové stránky. A na těch mojich webových stránkách je asi nějaký poptávkový nebo objednávkový formulář, kde můžu poprosit toho zákazníka, aby se mi zavázal, aby mě poptal nebo aby u mě nakoupil na základě toho, co se na těch stránkách, ať už je to web nebo e-shop, píše. Nicméně tohle je přesně to, co jsem říkal v analogii s ženou, ke který přijdete na louce, ona vás vůbec nezná a vy ji požádáte o ruku. Takhle jednoduše to bohužel nefunguje. A nebo to může fungovat chvilku, pokud se vám podaří udělat opravdu špičkovou reklamu, která povede opravdu na špičkový web a máte to štěstí, že vás možná ti zákazníci už někdy v minulosti viděli a máte trochu vybudovanou značku. Nicméně tohle neplatí pro většinu malých a středních podnikatelů, protože my jako malí podnikatelé jsme pro většinu našich potenciálních zákazníků absolutní cizinci. My jsme tak cizí, jako pro tu ženu v parku je ten absolutně neznámý člověk, který k ní právě přišel a požádal jí o ruku. Stejně tak se chováte k lidem, kteří jsou pro vás cizinci a vy je žádáte, aby u vás nakupovali nebo aby vás poptávali. Teď přichází na řadu, jak to udělat správně. A z pohledu svádění by asi dávalo větší smysl, že tu ženu, kterou na té louce vidím, nebo v tom parku, jsem si prostudoval, vím, co jí zajímá, vím, jaký jsou její problémy. A řekněme, že tahle žena se právě hlásí na vysokou školu ekonomickou a bude dělat přijímací zkoušky. Co kdybych k ní do toho parku přišel, místo toho, abych se představoval a říkal jsem, kdo jsem já a co mám za sebou, tak jí něco nabídnu. Já jí řeknu ahoj, já se jmenuji Honza a nedávno jsem studoval přijímací zkoušky na VŠE. Mám několik taháků, mám určitý postup, jak se na ně připravit a pokud chceš maximalizovat šanci, že se na tu vysokou školu dostaneš, tak já mám návrh. Dovol mi, ať ti koupím kafe, zajdeme na 15 minut si sednout, já ti řeknu všechno, co vím a zároveň ti ukážu, kde dál víc studovat, aby si maximalizovala pravděpodobnost, že se dostaneš na VŠE. Ten rozdíl mezi tou první nabídkou, kde jsem se představil a nabídnul jsem závazek, aby si mě vzala, a touhle je, že já jsem přestal prezentovat sám sebe a začal jsem se soustředit na to, abych té mojí potenciální nevěstě skutečně pomohl. A samozřejmě to nemusí fungovat ve 100% případů a nebude, ale výrazně jsem zvýšil šanci, že tu facku nedostanu a že ta dotyčná se mnou půjde na kávu. Ta šance může být 3%, 10%, nebo pokud jste opravdu krásní, tak může být 90%. Každopádně je vždycky vyšší, než že si vás ta žena okamžitě vezme bez toho. Následně půjdete na kávu, tam se poznáte, vy získáte možná větší důvěru, možná větší kredibilitu a pokud to půjde dobře, tak pak půjdete na další rande. Pak půjdete do kina, pak půjdete do restaurace, pak pojedete možná na dovolenou a za 3 roky, když uděláte dobrou práci v uvozovkách, tak můžete požádat o ruku a možná ta žádost bude vyslyšena pozitivně. Dobrá zpráva pro vás, pokud uvažujete o marketingu, je, že vy nemusíte čekat 3 roky. Nicméně ten proces od okamžiku, kdy ti lidé, ti vaši potenciální zákazníci, jsou absolutně neznámí cizinci a vy jste pro ně neznámí cizinci, až do okamžiku, kdy můžete s pravděpodobností, že nebudete odmítnuti, položit tu nabídku k závazku, tak to mezi tím se nazývá ohřívání. A vy si tu ženu, stejně jako toho vašeho zákazníka, musíte ohřát. Ale 3 roky to trvat nebude, když budete šikovní, tak tohle ohřívání může trvat 24 hodin nebo pár dní. A já vám teď řeknu, v čem spočívá strategie ohřívání zákazníka na internetu. Vy toho zákazníka nepozvete na kávu, jako tu ženu v parku, ale vy toho zákazníka pozvete na stránku, který se říká Konverska. Konverska je totiž
místo, kam byste měli pozvat neznámého návštěvníka z reklamy. Ne na web, ne na e-shop. Protože weby a e-shopy jsou z pohledu cizinců zabiják biznisu. A konverzka je stránka, kde budete analogicky dávat kávu. Nicméně nebudete je zvát na kávu, vy jim nabídnete nějaký materiál zdarma. Může to být e-book, může to být video, může to být výzva k tomu, aby se přepojili k nějakému vašemu navazujícímu e-mailovému marketingu, protože ten váš potenciální zákazník v tom vytuší hodnotu. A pokud uděláte aspoň průměrnou práci, tak je reálný, abyste z té návštěvnosti dostali aspoň 50% kontaktních údajů. Představte si, že šance, že oslovíte ženu v parku a rovnou ji budete prodávat, je 0,5%, tak tahle šance je 100x vyšší. To, co následuje po konverzce, je e-mailová sekvence, což jsou další rande. To není kino, to není restaurace, ale jsou to další e-maily, kde dotyčnímu ukazujete, co dalšího můžete nabídnout a dál poskytujete hodnotu zdarma. A teprve po několika e-mailech, když tu důvěryhodnost získáte, tak přecházíte k tomu prodeji a nyní k tomu prodeji přecházíte s výrazně vyšší šancí, že dopadne úspěšně. Protože mezi tím jste si toho zákazníka ohřáli. A ta úspěšnost nyní může být až 10%. Zatímco v tom původním případě, jak vidíte, tak pravděpodobnost, že člověk z reklamy nakoupí na vašem webu nebo e-shopu, bude 0,5%. Tohle funguje a pokud jste pochopili moji analogii, tak musíte vědět, proč to funguje a že to bude fungovat každému. Protože stejně jako ve skutečném životě, my svůj závazek vyjádříme spíše někomu, kdo si nás takzvaně ohřál, tak proč bychom se jinak chovali na internetu? Ve skutečnosti se na internetu jinak nechováme. Přestože ale vám to nejspíš dává smysl, tak vy s velkou pravděpodobností se nechováte podle tohoto schématu. A proč lidi nepoužívají tuhle strategii? Já jsem o tom přemýšlel, ptal jsem se lidí a vyšly mi z toho dvě nejčastější odpovědi. Ta první byla, pro mě by to nefungovalo. Oni si třeba dokáží představit, že pokud používám a prodávám infoprodukty, tak smysl dává v prvním kroku nabídnout nějaký e-book zdarma, nějaký tahák zdarma, nějaký informační materiál zdarma. Ale říkají, já jsem realitní makléř, já jsem konzultant, já prodávám fyzický produkty, já mám e-shop, tím pádem pro mě tato strategie nijak použít nejde. Tohle není pravda, protože ve finále vy si potřebujete ohřát každého zákazníka a pokud děláte nějakou službu anebo prodáváte produkt, který pomáhají lidem, tak určitě tomu vašemu potenciálnímu zákazníkovi dokážete poskytnout i nějakou hodnotu zadarmo, která jim pomůže. Tohle funguje lidem, kteří mají e-shopy, například prodávají víno. Pro příklad pan inženýr Hrabal má rodinný vinařství, původně zval návštěvnost na svoje webové stránky, na svůj e-shop a ten konverzní poměr a ziskovost byla mizerná. Nicméně, pak pan Hrabal začal používat konverzku a svoje návštěvníky pozval k tomu, aby si od něj stáhli e-book se someliérským minikurzem. Použil to, co zná, použil to, čemu rozumí, jak ochutnávat víno, jak přivonět k vínu, jak si ho vychutnat. A to byla hodnota, kterou svým potenciálním zákazníkům poskytl zdarma. Ti potenciální zákazníci se seznámili s jeho značkou, s jeho e-shopem a následující navazující sekvenci několika e-mailů je dostal do svého e-shopu, kde u něj dělali až z 20násobně vyšší pravděpodobností nákupy, než když původně vedl reklamu ze Facebooku na svůj e-shop. Nebo například jeden náš zákazník Dalibor Žurek, realitní makléř z Ostravy. Původně vedl návštěvnost s platformem jako je Facebook nebo Google nebo Seznam na svůj web, na svůj realitní web, kde měl poptávkový formulář a prezentoval tam sám sebe jako realitního makléře. Potom si na konverzce vytvořil stránku, kde nabídl svým potenciálním zákazníkům e-book, jak prodávat reality v Ostravě, aniž potřebujete realitního makléře. Zdánlivě kontraintuitivní věc, vlastně poskytl svým potenciálním zákazníkům informace, jak
jeho jako profesionála nebudou potřebovat. A upřímně jim chtěl pomoci. Ale výsledek byl úplně opačný, než by lidi očekávali. Ti zákazníci potenciální se seznámili v tom e-booku s problematikou, získali důvěru v pana Žurka a potom on byl jejich logickou volbou, na kterou se obrátili po tom, co si je navazující e-mailovou sekvencí ohřál. Nebo Hanka Farkačová, maminka na mateřský, která stejně jako její syn trpěli genetickou nemocí, trpěli opravdu vážným ekzémem, ale protože o tom studovala a věnovala se tomu, tak byla schopná oba dva vyléčit. A následně se rozhodla, že si na mateřský přivydělá tím, že bude tyhle informace ve formě e-booku a kurzu prodávat dál. Původně vedla návštěvnost na své webové stránky, kde prezentovala sebe, kde byl poptávkový a objednávkový formulář. A dosahovala prakticky zanedbatelných prodejů měsíčně. Pak si vytvořila Konversku, kde dala k dispozici e-book zdarma. E-book, kterým jejím potenciálním zákazníkům a zákaznicím pomohl zdarma. Nezištně byl kvalitní a spoustu lidí jenom po nastudování toho e-booku skutečně si dokázalo pomoci. Nicméně ti další, kteří chtěli více, si nyní chodili kupovat její placený e-book a její placený kurz s 30-násobně vyšší pravděpodobností, protože si Hanka vybudovala brand a vybudovala si důvěryhodnost. Důležitý ale je, že lidi, kteří Konversku používají, si ten brand nebudují tou drahou formou. Neplatí desítky milionů korun Facebooku, Googleu, Seznamu, aby ukazovali jejich bannery. Nekupují si billboardy a nepotřebují reklamu v televizi ani v rádiu. Nepotřebují kobercový nálet brandu. Oni si ho budují systematicky a cíleně jenom u lidí, kteří projeví zájem o problém, jehož řešení je vlastně jejich produktem nebo službou. A potom je druhý častý důvod, proč lidé říkají, že tohle vlastně dělat nemohou, i když už pochopili ten první bod, že tohle prakticky funguje pro 100% typů podnikání. A ten druhý důvod zní, no jo, ale já na to nemám nástroje anebo peníze. Protože vytvořit si e-mailový magnet, vytvořit si přistávací stránku, vytvořit si navazující e-mailovou sekvenci, vytvořit si tu automatizaci a prodejní stránku a všechno to naprogramovat, by nejspíš trvalo měsíce a já ani nevím, jestli bych našel správný lidi, kterými ty jednotlivý dílčí řemesla doručí. A když jo, tak to možná bude stát 100 tisíc? Mohlo by. A věřte mi, protože já jsem si několik takovýchhle konverzek v minulosti nechal na míru naprogramovat, ale v ní to rozhodně nebude. Každopádně dneska už je rok 2021 a na skoro každou užitečnou věc existují nástroje. Bohužel, dostatečně dobrý nástroj neexistoval na českém a slovenském trhu. A proto jsme se rozhodli, že ho vytvoříme a už jsme ho vytvořili. Ten nástroj se jmenuje Konversky, používá ho v současné době víc než 14 000 uživatelů v Česku a na Slovensku a pokud jste ho vy ještě nevyzkoušeli, tak vám doporučuji, abyste to udělali. Abyste, když už jste nyní porozuměli tomu, že nevedou zkratky a že je potřeba některé věci odpracovat trochu víc, tak udělali ten první krok k tomu, abyste to odpracovali. Nicméně nebude to tak složitý, jako zhubnout 30 kg. Bude to o tom věnovat několik dnů vaší práce, tomu, že si naklikáte svoji vlastní konverzku v nástroji, který vás povede za ručičku, krok za krokem. Klikněte na odkaz, který je pod tímhletím videem, zaregistrujte se do konverzek a ten nástroj vyzkoušejte. Já věřím, že to může být, ač jsem mluvil proti tomu, taková vaše zázračná pilulka. Ale ta zázračná pilulka samozřejmě neudělá to, že ji spolknete a všechno najednou bude fungovat. Tohle je taková trochu nudná zázračná pilulka, kterou spolknete, pak budete muset trochu pracovat. A když si to odpracujete, tak potom si uděláte váš život jednodušším.